No má ještě tam proběh někdy kolem těch oken. No takže takhle. A do té skříně se podělá. Aby to bylo další, to je to krátký, jo. Takže já jsem připraven. Moment. Akce. Tak točíme tady s Martinem Prochajdou největší český nezávislý nízkorozpočtový film Babička. Na tomhle projektu mám takový dojem, pracuje v současnosti tak 100 lidí, jako se tam podílí. Jako. Možná jich bude jako víc, no, kolem 150. Práce to nebyla žádná, kostýmy sehnal Martin, herce taky. Já jsem jenom přitáhl kameru a mačkal jsem to tlačítko, jaký to červený rekord. Tady. A tam to je zoufalství a koukáte se tam a vojáci a všechno, katastrofa. Super. Jako s tými, to jsem řekl Martinovi Procházkovi, on je někde sehnal, já nevím kde. Mně to je naprosto přirozená záležitost, jako tohle já dělám běžně jako vlastně ve své práci taky, takže sehnat koně a 150 lidí jako není pro mě žádný problém. Já jsem nižším úředníkem vrcholového managementu úklidové firmy. Takže jdeme k té zvonici, jo? Tam to bude. Já jsem ani nevěděl, že on dělá nějaký filmy, prostě on jednou přišel a řekl, že jako filmuje, tak mě poprosil, jestli bych mu s tím nějak nepomohl, no tak jsem mu pomohl. Navíc teda jako, já nevím, ty profíci, kteří jako se tím živej, tak nechápu, proč jako, co chtějí prachy. Jako. Jsem ještě jako nepochopil, protože já jsem prostě, asi měl jsem 4 telefony a všechno tady normálně je. Tak. No, já tam hraju vydavatele, Boželí Němcové. A jsem vlastně takový dřívější producent, který si to dílo upravuje ke svému obrazu. Dneska jsem tady v uniformě, protože zase nebyli lidi, no tak. Že by si šel vlastně tady od těch dvou, jako odzadu, nemáš, ty taky ne. Já jsem hrál už v několika zásadních filmech, ale co říká české produkce, tak je to první film. Pierre, jako to byl největší oříšek, protože on vždycky právě přišel s nějakýma novýma nápadama, které já jsem pak realizoval a to bych řekl, že byl největší voříšek pro mě. Jako. Uvidíme to na podzim v našich kinech, doufám. Zahltíme s tím celou republiku. Začneme od Prahy a potom se to bude valit všema směrama intenzivně od rána do večera. Dokud nebudeme mít tolik peněz, aby jsme natočili náš další cíl. Druhý díl. Babička se vrací.